Ahoj lidi, tak je jako peska, nejsou čes jako Solák. Tohle je moje postava, jsem Team Old School. Old School série, nebudu to asi natáčet. To nenatáčet. Asi, já to budu natáčet, ale oni to nebudou vědět, ale použít věci. Pětra rukama alespoň. A nepoužívat dory a babu a otevřít mazlíčko jenom 8. Můžete, ale neočarovat věci a musíte mít 50 alba v a nemusíte být 50 alba. Já nemám žádný album, to nevadí. Tady cech je můj. Mám a tady ještě musí být tady k 10. levelu. Tady mám 10. Mám tady G14, ona se vylepšila hodně moc. Tady je 10, ona se nevylepšovala, 11, 12. Je to pořadě, ale ten je 166, nemá raz, má jenom raz, dva, tři. Jenom tři věci, to je dobrý. Hraje to asi ještě, má 57 alba, to nám asi taky dobře bude mít. Tady je můj hodiny a co si koupit pro mě? Tohle tu hůlku za 2 mám 26. Pevnost můžete jenom natěžit 5 drahého kam, když se to bude... Můžete jít si to sundat jako a musíte mít nejmín 5 drahého kamů v slotu. Můžete si to jako sundat, ano? To je dobrý. Jenom 5. Tady je podzemí, nemám žádné otevřené podzemí. Tohle je od 10. levelu. A skoro, podívejte se, kolikáty jsou. 9. A skoro jsou na tom. Pošta nemám, ale mám nějaký vyhraný souboje. A teďka se mnou si někdo zahrál. Má, aha. To jsem si teďka zahrál 4 hodiny, trochu jsem byl jen takhle, zkoušel jsem to. Mám jak tváří se. Šipa něco říká, můj kameraman, pozdrav do videa. Šipa nechce, asi se bojím. Mám 35. Mám 35 inteligence, 29 síly, živý drž, 520. A to jste viděli, můj cech. A Šipa něco říká, tohle je můj Facebook. Cech, tak někdo zase. Já chvilku ještě, počkejte, zastaví to, za chvilku přijde kamarman. Zastaví to. Já vím, jak se zase zastavuje. A tady zase jsme zpátky. Dělal jsem, skoro budu mít level, bude 10, můžu někomu odepsat cechu, že nikdo nebude chtít za mnou jít. Vyběhli si malý quest, málo času, tohleto je. Šipa něco zpívá, pošta, takhle, oni byli někde zase, že? Jo. Když budete chtít, tak jenom napište a přidávám do cechu. Ano, lidi? A kolik lajků pro další video? 2, stačí. A můžete mi jenom napsat komentáře, co mám zlepšit. Lidi. Ale napište mu, co má hrát a jestli to bude mít na poli, prostě na počítači, tak my za to nemůžeme. My se rozbijeme mobil svůj stream, potom nenatáčím videa, potom na Štěpánovi, Štěpán má tam trochu mikrák, já mikrofon. Tohle to chci koupit, inteligence výdrž, tohle máme sílu obratnost. Obratnost mě moc nevadí. Ty jsi taky měl asi dlouhé. Tady je tohleto. Tohle je cech, si myslím, no nebo ne. No, tak někdo první.
Podíváme se. Last Figured. Podíváme se, kdo bojoval. 484. A kouzelník. Promiňte, že se to zasekává. Vidíte, jaký dává damage za blokování a vyhrál to. A tady budeme mít další quest. Ale chceš to už ukončit? Ještě jeden, aby jsem jim ukázal. Tohle to ještě arenu s tím novým zbraněm. Vidíte? A nebo něco prodám. Třeba tu zbraně něco prodám. Kolik? To stačí. Kup to. Hop. Prodávám. Já vím proč. Musím jít do luku. Nebo takto. A tady je moje nová zbraně. A tady je další. A to už bys nekupoval. To už je na nic. Potom to je horší rozptyl. Já chci větší rozptyl mít. Bez nás trochu očiluje, ale... Tak zahraj si sobou a pak to vypneme. S kým mám? Je to 6 minut. Tak, tohleto bude asi poslední souboj. Podívám, 212, to je lepší hluka než předtím. No, kvůl vyhrál, pravděpodobně vyhrál. Můžu ještě jenom poštovat ty souboje, jenom. Ještě ukážu jenom souboje. Můžu? Na špeci lehl. Můžete mě tank? Čau. Tak čau. Čau lidi.